Zásoby jste byly ty v amplitudě, ve fázi, ve zpoždění a v modulu. Víceméně ve všech případech to bude souvisět s tím, kde leží od týmu 1 a jak vypadá frekvenční charakteristika otevřené smyčky. To znamená, bude to přesně o tom, co jsme si říkali o tom Nyquistovi, že kromě toho, že se používá na vyšetřování stability, tak se dá vyšetřit i tím to, jak daleko jsou od nestability, a to souvisí s robustností a s tím, jak moc to bude chytat. No? Takže se podívejme na to, jak to vypadá. První v řadě je zásoba stability v amplitudě. Je definovaná jako takové největší takové číslo, která takové zesílení, které přivede ten systém na mez stability. To znamená, když si představíte tu frekvenční charakteristiku, třeba tak, jak to tady vidíme, tak je to, pro systém, který je stabilní otevřené smyčce, to znamená, vidíme bod minus 1 vlevo, takže je to stabilní typ uzavřené smyčce. A teď se nám to projde tou reálnou osou v nějaké hodnotě. A když budete zvětšovat zesílení, tak vám ta frekvenční charakteristika bude bobtnat, až ta bobtná, tak že to bude procházet tím bodem minus 1, tak je to mez stability. No, to znamená, hledám takový zesílení, který systém přivede na mez stability. Takže když si vy si vezmete tady tuhle hodnotu a uděláte si z toho inverzi, tak když vy násobíte tu číslo inverzi, tak dostanete jedničku. A to je přesně to zesílení. Takže tahle hodnota je 1 lomeno mg, kde mg je ta zásoba stability v amplitudě. Když 1 lomeno mg, vynásobíte mg, dostanete jedničku. A začne vám to procházet tím bodem minus 1. Takže to je zásoba mg, je zásoba stability v amplitudě, takové zesílení, které přivede systém na mez stability. Uděláte ve formě násobícího faktoru nebo v decibelech. Častá hodnota je kolem 0,5, to znamená v decibelech je to minus 6 decibelů, teda ne. Ta hodnota, kterou to prochází, bývá 0,5, minus 0,5, tudíž zesílení, který to přivede na mez stability, je krát 2, takže zásoba stability běžně používaná v amplitudě je 2, což je 6 decibelů. Já vím, že na mě musí být strašný pohled. Když vidím, že se smějete, tak se vám ani nedivím, protože když se tady někdo plazí, tady se to zapuji. A já se vždycky jako snažím jako během těch přednášek jako tu věc trošku dynamicky, abych vás vždycky probudil a přecházím. No, to taky způsobuje to, že vás to nutí hýbat tou hlavou a ta hlava může úplně spadnout. A teďka se mě to prostě nedaří, jo? To prostě není úplně ono, nemám z toho radost. Po té přednášce já musím být vždycky zřízený. Jo? Když do toho nedám to, co tam má být, tak z toho nemám dobrý pocit. To je jako ze vším ostatním, musí se to prostě dělat pořádně. Takže já se teda snažím a říkám, když si myslíte, že tomu tak není, napište to do toho hodnocení a já když si to přečtu a řeknu si, jo, tak to je pravda. Strávil jsem 70% času na levé straně a měl bych to vyrovnat. Tak pokud nebudu řízený. Za to stejná může to, že jsem pracoval v neděli. To se nemá dělat. Neděla v neděli se nepracuje. A já jak jsem chytil ten mod, já jsem to měl dobrý pocit. Já jsem natočený, tady říkám takový kradiny, ale... Protože jak nemám toho času moc, tak mě nezbývá ani na takový ty sportovní aktivity. Já jsem to spocený z toho umývání úplně důležitý.
A to byl ten problém, spocený tričko na zádech. A teďka v podkroví jsem to tak jako už vytíhal. A teďka, jak jsem udělal tenhle pohyb, tak jsem viděl, že už je to špatně. Takže sportem, protože já to beru jako sport. Je to pozitivní myšlení, to je hrozně důležité. Když prostě si to namluvíte, že je to vlastně jako dobrý, tak je to dobrý, a člověk to dělá i z radosti. Tak, ten zásoba stability je v amplitudě. Je to vlastně inverze toho prusečíku se zákonnou reálnou osou. Tak, podívejme se na další zásobu stability, v angličtině se tomu říká stability margin. Jo? Takže to, co jsme měli před chvilkou, byl gain margin, tohle je face margin, delay margin a modulus margin. Takže jak je to s tou fází? Je to zásoba stability ve fázi je záporně zatázněná fáze otevřeného obvodu, která přivede otevřený obvod na mezi stability. Takže pokud si vezmete průsečík té frekvenční charakteristiky otevřené smyčky kružnicí okolo měru 1, tak vlastně toto je změna fáze potřebná k tomu, abyste ten systém přivedli na nestability. Jo, a protože vy s tím pohybujete v tomhle směru, v záporným směru, takže to potřebujete třeba tady posunout do nějakých minus 30, tak ta zásoba stability, protože je zatá s záporným znamínkem, tak říkáme, že je tam zásoba stability 30 stupňů, potřebujete to posunout o minus 30 stupňů, abyste to přesunuli na nestability. Jo, je to jasný? To znamená, tady vidíme 30 stupňů, kdybychom ten průsečík měli zde, tak to bude 60 stupňů, protože ten rozhled je 60, ale potřebujete to vlastně posunout o minus 60 stupňů, abyste vlastně to přivedli na nestability. Tady je zase to omega řezu, který už jsme zmínili. To je to, kdy v těch logaritmických souřadnicích procházíte 8 nula decibelů. Ještě tady je zesílení 1, zase logaritm 1 je 0 decibelů. Jak jsem říkal, při návrhu to chceme co nejvíc napravo, protože pak je ten přechod nejděj, rychlejší a rychlejší. Zásoba stability v modulu. Ta je taková dostupnější. My jsme, jak jsme si ukazovali tu zásobu stability ve fázi, tak vlastně ta zásoba stability ve fázi se ve skutečnosti dívá na jediný bod na té frekvenční charakteristice. Jenom tady na ten jeden. Zásoba stability amplitudě se dívá jenom na tady ten jeden bod na frekvenční charakteristice a na zbytek se vůbec nedívá. Jo, ono to může procházet tady a zajistit tu zásobu stability ve fázi, tak já nevím, 35 stupňů. Ale co kdyby ta charakteristika šla co dýma? A máte tam zásobu stability ve fázi 10 stupňů. Jo? Tak určitě to chování v té časové oblasti bude jiný. To znamená, obejde ty první kritéria, jak jsme si ukázali, zásoba stability v amplitudě i ve fázi, se dívají jenom na jeden bod. Kdežto zásoba stability v modulu vybuduje tu hráz kolem toho bodu minus 1 a řekne, do této kružnice nikdo nesmí. Takže ve skutečnosti ta frekvenční charakteristika se může pokoušet tam nějak dostávat, ale musí to takhle obcházet, dovnitř prostě nemůže. To znamená, tohle kritérium se dívá na celou tu oblast těch zajímavých kvítošů a ty zajímavé kvítošky jsou z hlediska řízení tady kolem toho bodu minus 1. Jo, to znamená, je to mnohem zajímavější kritérium. Všimněte si toho, že tu zásobu stability v modulu vygenerujete jistou zásobu stability v amplitudě, protože tady tohle, když vezmete v inverzi, tak je zásoba stability v amplitudě, a zajišťuje to i současně jistou zásobu stability ve fázi. No, ten úhel tam je taky pevně daný. Takže
se to prostě dívá na větší frekvenční rozsah a jako se tím zajímá větší kritérium. Tak je tady napsaný, zásoba stability v modulu je poloměr té kružnice, největší poloměr kružnice, který tady můžete nakreslit tak, abyste se dotýkali té frekvenční charakteristiky. No, takže běžně používaná hodnota je 0,5 poloměr, kde si bude všechno minus 6 decibelů. Případně to může být 0,4 ten poloměr, asi to bude zvýšitelnější, což je minus 8 decibelů. No, takže to jsou typické hodnoty, ten rozsah, to jsou takové typické používané hodnoty toho poloměru, to znamená od 0,4 do 0,5 se to tak nějak běžně volí ten poloměr. To zajišťuje potom to, že je to dostatečně robustní a současně i dostatečně rychlý a tak rozumně kmitaný. To je se to rozplní. Takže to jsme tam napsaný, jsme řekli. Já jsem tady zmínil párkrát to slovo robustnost, jo. Na konci toho semestru z toho nějak vyplyne, že PID regulátory jsou obecně robustní regulátory. Tak jak se navrhujou, tak většinou vedou na robustní přechodný děj. A tudíž, když se soustava jistým způsobem nějak změní, tak to moc nevadí. Nesmí se změnit na třeba dvojnásobek, to už by bylo moc, třeba ve sdílení toho té soustavy, jo? Ale to ve většině případů k tomu nevíme. Jo, takže takový běžný drobný změny v soustavě jsou povolený a ten regulátor typu PID s tím nemá vůbec žádný problém. Jo? Když se snažíte třeba nějaký speciálnější regulátory a řešit návrh robustních regulátorů, tak jak to třeba má toho předmětu algebraické robustní řízení, tak tam je to vyloženě o tom, že se vyjde z té zásoby stability v modulu a cílem je navrhovat ty regulátory právě tak, aby zásoba stability v modulu byla někde kolem těch minus 6 decibelů. Řeší se to pomocí průběhu citlivostní funkce, ale to jsme tady zanechali někam, kde není prostor. Tak, OK. Nějaký dotaz k tomu? Je to něco nejasného? Ptejte se, ono to teď vypadá třeba jasně, ale zkoušky, když dostanete zadaný, že zásoba stability ve fázi, to vám to vidíte, to li, navrhněte regulátor. To se všechno ještě uvidí. Teďka jenom je potřeba rozumět tomu, co to jako znamená, to, co to znamená, když se řekne, že zásoba stability v amplitudě 2. Tak musíte vědět, že je to zesílení, který když dáte do uzavřené smyčky z F0 dohromady, tak ten systém bude na mezi stability. Jo? A my si za chvilku budeme probírat třeba, kolega už to tady zmínil, Ziegler-Nicholse, metodu návrhu regulátoru, který je takový velmi jednoduchý. A to vyloženě vychází z toho, že rozkmitá ten systém, přivede ho na mezi stability proporcionálním regulátorem a na základě toho, jak se to chová, navrhne parametry PID regulátoru. Nic víc, nic méně. Hrozně jednoduchý, někdy funguje, někdy nefunguje. Ber nebo neber. Jo? Takže tam bude to použití. Ale to použití už vychází z toho, že víte, co to je zásoba stability, tam byly ve fázi, v modulu a tak dále. Ještě poslední, kterou jsme neprobrali, je zásoba stability ve zpoždění. Což je přetransformovaná zásoba stability ve fázi, protože my víme, že dopravní zpoždění nezmění amplitudovou charakteristiku, ale jenom fázovou, změní jenom fázi. Takže vy vlastně tu fázi, tu fázovou bezpečnost, přepočítáte na ekvivalent dopravního zpoždění. Když víte, že v tom systému nějaký dopravní zpoždění je a ptáte se, nebo že by tam mohlo být a že ho můžete nějak ovlivnit, tak se ptáte, jak moc velký může být, abych ten systém přivedl maximálně na mezi stability. Jo? To znamená,
když to přepočítáte, máte už spočítaný zásobu stability ve fázi, to je tady to MP, podělíte omega R a dostáváte zásobu stability ve zpoždění. Velikost dopravního zpoždění, které já přivede systém na mez stability. To je to analogicky tady tomuhle. Protože tam přivedete dopravní zpoždění, znamená, že se zvýšujícím se omega se vám prostě ty body posouvají a mění fázy o větší a větší fázi. To znamená, ta charakteristika se potom má tendenci takhle dostávat k tomu bodu minus jedno. Když to projde, tím bude minus jedna pro danou hodnotu dopravního zpoždění, tak to je ta zásoba stability v dopravním zpoždění. A tady zde máme ty české hodnoty dopravního zpoždění, zásob stability v amplitudě ve fázi, v modulu, jak to tak nějak vychází, jsou to hodnoty, které jsem vám tak nějak říkal, zásoba stability v modulu někde kolem těch dvou, metr 1,6,2, tady asi napsaný, že je to často větší, může to být větší než jde, a spíš bych typoval, že je to někde mezi 1,6 a 2. Zásoba stability ve fázi, 30 až 60 stupňů je to docela velký rozsah, ale ono bude záležet na tom, jaký ten typ toho systému je, pro který navrhujete ten regulátor, ale k tomu se zase dostaneme, až budeme probírat ten návrh toho regulátoru, dřív to nedává smysl, abych to jako víc zmiňoval. Jak tam máme to modul, tak to má 5, to znamená, že to docílení ten poloměr kružnice v bodě minus 1 a tou kružnicí neprochází ta frekvenční charakteristika jen se zvíká. Takže někde mezi 0,4 a 0,5. Tady je to zase dobře nastavení, větší než 0,2. Typické nastavení minimální hodnota. Ale spíš bych to viděl, že to typické nastavení je konkrétně těch 0,5. Jo, když tam začnete dávat něco většího, 0,8, tak vám to bude strašně pomalej přechodný děje a už se vám to nebude líbit v té časové oblasti. To znamená, tady bych spíš nechal to rovná se, ale tady u toho druhého případu tam říkám, tam je to odvislý od systému, na který navrhuje systém reklam. Tady jsou ukázány zajímavé případy. Zajímavý proto, že třeba vám vychází u toho modrýho krásná zásoba stability v amplitudě. To tady můžete vynásobit pětkrát a pořád to bude stabilní, ale to se vám tam projeví mírná změna fáze, ať už to je dopravním zpožděním nebo něčím jiným, tak se to přivede na mez stability, to znamená ta zásoba stability ve fázi je tady minimální. Na druhé straně, někde, kde vám připadne, že máte zásobu stability ve fázi obrovskou, to může dopadnout takhle, ono to dá zabrat v tom simulinku, například ten přenos, tak aby to dopadlo, tak jak to vypadá do zelená, nemyslíte si, jo? No, to není sranda. Jste si to doma, jo, máte mapa, YouTube, přenosy a budete kreslit a teďka, jak tam udělat tady ten herbo. Jo? A značil jsem se, aby to mám ten pocit, když jsem to kreslil, takže je to nějaký přenos, to znamená, že je to nula, to opravdu vypadalo takhle, jak je tady vidět, jo? Když se na to podíváte, tak v podstatě tady začíná docházet k tomu, že tady máte nějaký modul, jo? A tady teďka ten modul se začíná s nízkou frekvencí ještě zvětšovat. No, a tady je ještě větší modul, ještě větší. To je čemu napovídá, jo? To znamená, vy tady jdete a v podstatě se blížíte k tomu počátku, to znamená, ten modul padá dolů. Z vašeho úhlu pohledu je to ta i složka, která tam je, takže vám to jde takhle dolů. A teďka dojde k tomu, že se rázem to otočí a ta amplitudová charakteristika začne narůstat a pak to zase spadne dolů. A vy musíte vidět z toho, co způsobilo to, že se to rázem zdoblo a začalo to zvětšovat tu amplitudu. Jo, přemýšlení, co se říká, rezonanční přemýšlení na frekvenční charakteristice. No, a ono to souvisí s tím, že jsou tam nějaký komplexně združený pory, který se o tohle postarají, no, o to rezonanční přemýšlení.
No, podstatně z hlediska našich zásob stability je to, že tady je obrovská zásoba stability ve fázi a tady je nedostatečná zásoba stability v amplitudě. No a v okamžiku, když se na to díváte z hlediska té zásoby stability v modulu, ta frekvenční charakteristika je ta červená, tak prostě jste zajistili docela slušnou zásobu stability v amplitudě i ve fázi. No, to je to, co se ten obrázek jako běží. Zásoba stability z modulu je mnohem silnější než ty dvě. Tam je a ve fázi. Tak, tady jsou příklady v MATLABu, je to příklad margin a low margin. Asi je potřeba si to vyzkoušet, někde jsou tam napsané věci špatně. Tady u příkladu margin mohou být zadány výstupní parametry 3, pak určují, které pak vyjadřují vektor modulů, fází a frekvencí. No, takže tady má být výstupní. Tady jsou ukázky toho, jak to zafunguje, takže když si zadáte takovýhle systém, tak si ho zadáte jako pomocí třeba zero gain, volit minus jedničce, 3, zesílení 5, 0 žádná, zadáte margin F, vykreslí vám to frekvenční charakteristiku, na které to zobrazí, to, jaký jsou tam zásoby stability. V okamžiku, když zadáte tady takovýhle příkaz, máte tam tady 4 výstupní parametry, tak vám to spočítá gain margin, phase margin a omega pro gain margin a omega pro phase margin. Která je omega řezu? Můžeme 50 na 50. Která z těch dvou omega, který tady vidíme? To se toho říkáte? Já se to taky myslím. No, je to prostě, když jsme si ukazovali tu fázovou bezpečnost, tak když procházíte přes tou jednotkovou pružnicí, tak to je omega řezu. A tomu odpovídající fáze je zásoba stability, nebo ten doplněk do 180, do minus 180 je zásoba stability ve fázi. Takže taky si myslím, že je to VCF omega řezu. Na ten all margin, tak vám vypíše tady tyhle parametry nějak trošku jinak, ale dá se říct, že je to stejný. Gain margin, zase gain margin, frekvenci, gain margin, phase margin, phase margin. A tady toto je delay, dopravní zpoždění, jo? A delay margin, frekvence, phase margin, phase margin, jo? Teda nepřekvapuje. Tak, musíme ještě tady těchto pár slajdů a padnu. Takže vztah mezi fázovou bezpečností a velikostí překmitu. Tak. Čím větší je zásoba stability, obecně platí, čím větší je zásoba stability ve fázi, tím je menší překmit. Jo, ale jak moc velký ten překmit je, se moc dobře říct nedá. To je ten důvod, proč je tam doporučený ta fáze phase margin mezi 30 a 60 stupňů. A v podstatě byla zjištěna nějaká přibližná charakteristika, která je tady. A co ty charakteristiky znamenají? Budeme navrhovat regulátory ve frekvenční oblasti, ve frekvenční charakteristikách, na kterou standardních tvarů, tak budeme řešit to, aby tady bude nějaký sklon,
okamžiku, když budeme procházet posun 0 decibelů, tak se budeme snažit procházet se sklonem minus 20 decibelů na dekádu. A ten úsek musí být dostatečně dlouhý a pak tady to může padat jak to je jedno. Teda je to není. Čím víc to tady padá a tady padá, tím delší musí být ten úsek minus 20 decibelů na dekádu, aby se to kovalo často v oblasti pořád stejně. Nicméně, přibližně se dá říct, že pokud si řeknete, že tady toto je velké L, a to máte tady na té ose, Y-ové, tak na X-ové ose dostáváte velikost předmětu. Jinými slovy, když po vás někdo chce regulační děj s předmětem 30%, tak se podíváte tady 30%, a tomu odpovídá 15 decibelů. Když je tady sklon minus 20 decibelů na dekádu, tak když to necháte padat jednu dekádu, tak to bude 20 decibelů, když to necháte o něco víc, tak to bude 30 a průkaz toho je těch 15. Jo? Takže to nastavíte tak, aby tady bylo těch 15 a měli byste dosáhnout ten překmět 30%. Nechoďte za mnou s tím, že to nefunguje, ono to nikdy nefunguje. Ale tak nějak přibližně se v tom dá jako trošku orientovat, jo? To, co je podstatně, že čím delší dáte ten úsek, tím menší překmět tam bude. Jako ono z toho neplyne moc, jo? Ale plyne z toho třeba to, že když budete navrhovat ten regulátor ve frekvenčních charakteristikách, tak v podstatě tady se budete snažit dosáhnout třeba jednu dekádu nebo o něco málo víc než jednu dekádu, aby tam byl ten sklon minus 20 decibelů na dekádu. Proč tomu také si ještě řekneme, ale už trošičku dopředu, jo? Když máte fázově minimální systém a máte tam sklon minus 20 decibelů na dekádu, jaká tomu odpovídá fáze? Minus 90, správně. A když mám tady bude minus 40, minus 60 a tady taky, tak v podstatě tím, že tady dáte ten sklon minus 20, tak se snažíte tou fázi jistým způsobem přiblížit k těm minus 90 stupňů. Vidíme to tady někde. To znamená, vy řeknete, je mi jedno úplně, jak to vypadá na vysokých mysleček, jestli to tam dělám, co chce. Je mi jedno, jak se to bude chovat na nízkých mysleček, ať se to tam chová nějak, jak chce. Ale na středních mysleček je potřeba, abych se z fází dostával k těm minus 90, což vyžaduje ten sklon minus 20 decibelů na dekádu, což znamená, že vy to okružíte ten bod minus 1 nějak takhle, rozumně. Já vím, že takovýto zatáčky na té frekvenční charakteristice moc nevyrobíte, ale něco takového je snaha tam dosáhnout. Jo? To znamená, když tady mám minus 40, tak bych vlastně přicházel takhle, a teď já tam musím zajistit ten sklon minus 20 decibelů na dekádu po jistou dekádu, to znamená dovolíte té frekvenční charakteristice, aby šla takhle, ta fáze, aby šla k těm minus 90, ale než tam dojde, tak tady narazíme další zlomy, který způsobí, že se to tady nějak zatočí takhle, že podle toho, kolik těch kořenů tam je, kolik je tam zlomů. To znamená, návrh těch frekvenčních charakteristik se dá opravdu zjednodušit na to, že je mě jedno, co je tady, je mě jedno, co je tady, toto se snažím dostat do co nejvyšších mětrošků a potřebuju tam mít sklon minus 20 decibelů na dekádu. Potom si budeme bavit příště, to už bude syntéza regulátorů, budeme navrhovat ty regulátory a ukážeme si, jak se to právě dá pomoci tady tohoto postupu. No, to znamená, berte tady tenhle obrázek jako takový orientační, že když prostě tady vezmete těch 30 sekund, nastavíte tam 15 decibelů, tak a podíváte se ve skutečnosti, jaký bude překmit, tak bude třeba 20%. Jo?
je to o tom, že vy tam neříkáte nic o tom, co tady navazuje za sklony. A ty na to budeš velký vliv samozřejmě. No. Vy se jenom díváte na tu oblast minus 20 decibelů na dekádu, aby tam byla. A tady to může být minus 40, nebo dokonce minus 20, to se lidi na tím může být, jo? Pusta. Minus 60, to má nejvíco, jo? No a tady máme nakreslený vztah mezi pásovou bezpečností a velikostí překmitu. To znamená zase, dostanete zadaný na rozhodnutí regulátor, který bude mít překmit 30%. Tady se podíváte tady, když se já tak dívám, tak to vychází na pásovou bezpečnost někde kolem 45 stupňů. Jo? A když to navrhnete, tak ten překmit může být 25, může být 35, zase podle toho, jak je ta frekvenční charakteristika tvarovaná dál, jo, tady by se dívá prostě jenom na ten jeden bod na frekvenční charakteristiku, nic jiného. A ten zbytek to ovlivňuje a výrazně. Jo, to znamená, přibližně vám to jako kdyby vyjde, ale může to vyjít plus minus něco, tak se tomu nedívte. Nedá se to prostě udělat tak, aby to bylo přesně odpovídající, protože byste takovýhle charakteristiky museli vytvářet pro přesně typ přenosu, a dokonce i pro možná i přesný časový konstant, to bude to nesmyslný, jo? Takže je lepší být z toho, je to přibližný. Tady poslední slide říká o tom, jak má vypadat průběh frekvenční charakteristiky uzavřené smyčky. Do teďka jsme se bavili o frekvenční charakteristice uzavřené smyčky a usuzovali jsme o dynamických vlastnostech celého uzavřeného obvodu. Jak má vypadat F2V? Přenos požadovaný průběh frekvenční charakteristiky F2V uzavřené smyčky. Máte představu? Prosím? Rovná čára. 10, 0, minus 10 decibelek. 0. No, když si to v podstatě jenom uvědomíte, co je řízení. Cílem řízení je pokud možno co nejlépe sledovat průběh stupni žádané hodnoty na výstupu. Kdy to dosáhnete? Když frekvenční charakteristika bude 0 decibelů pro všechny kmitočty, tak je to nejlepší, co může být, protože to, co přivedete na vstup, je hned na výstupu. Většinou je tam dynamika, takže platí, že do co nejvyšších kmitočtů se snažíte, aby to šlo po 0 decibele, pak je tam nějaký rezonanční převýšení a pak to padá dolů. Dobře, rezonanční převýšení souvisí překmitem v časové oblasti. Čím větší je to rezonanční převýšení, tím větší dostanete překmit v časové oblasti. Ještě to párkrát zmíníme, že jak ta frekvenční charakteristika uzavřené smyčky má vypadat. Jo, je to jednoduchý, jenom je to potřeba si to uvědomit. Metoda optimálního modulu z toho vychází, že musíte vědět, jak má správně vypadat, a to si budeme říkat někdy příště před příště. Děkuju za pozornost. Příští týden ještě nejsou velikonoce, že jo?